Denisko, ty ses dneska rozjela, uvědomuješ si to. Je možná pravda, že jsem s tebou v minulých dílech jako míň mluvil, jo? To nebylo, protože bych tě podceňoval, to ne. Se styděl, víš? Možná jsem se styděl, já bych... ale od té doby, co vím, že jsi Hradčanský a chtěla bys být na Hradě, tak se mi otevřel úplně jiný svět. Denisko? Že bychom se potkali na Hradčanský i s Mirkem dohromady ve večerce? No tak jako klidně, můžeme být kamarádi třeba, nebo tak. Všichni tři. Jo. Že bychom si ve večerce koupili, já nevím, mraženou pizzu. Nebo rohlíky. Rohlíky, to ty miluješ podle mě rohlíky. Ty jak můžeš, tak si dáš rohlík, to je vidět. Já jim jenom rohlíky. No, bychom si, to, ne, pak bychom si koupili krabicový víno, tak jak to máme rádi, že jo? Přesně. Smíchali to s nějakou limoškou jakýkoliv kvality a... Počúvajte, ako, nechcem to rušiť, ale teraz ste dali sa traja dokopy a už len vy dvaja tam riešite veci. Nezabudajte na Mirka, čo vám bude chodiť len po to krabicové víno? Ne.